Mladí hokejisté po letní pauze znovu vyjeli na led a odstartovali přípravu na nadcházející sezónu. Trenéři pro ně připravili program zaměřený nejen na bruslení, ale také na fyzickou kondici a díky nové aréně na přesnou střelbu. Přípravu na novou sezónu odstartovali studenečtí hokejisté poslední týden v srpnu. První tréninky probíhaly v uvolněnější atmosféře, aby si děti znovu zvykly na led a herní návyky. Zahájili jsme ji společně s úplně nejmladšími dětmi až po starší žáky, kteří tento týden na studeneckém stadioně absolvují hokejový kemp. S tím, že my dáme v rámci toho kempu 2krát denně hodinu ledu a 2krát denně potom nějakou přípravu venku nebo v tělocvičně a letos poprvé tam zařadíme bazén jako takovou regeneraci mezi tím aktivním pohybem. Dotknu nahoru. Led si můžeme velmi pochválit, nebo já si ho velmi chválím, moc děkuju ledařům, protože na ty podmínky, které vždycky v srpnu panují a je poměrně teplo, tak jsme rádi, že nám ten led skutečně připravili v maximální možné kvalitě a já jsem osobně nadšený z toho ledu. Co se týče přípravy ledu, tak se nám nakonec povedlo všechno úplně bez problémů podle času, který jsme si na to plánovali. Měli jsme tam menší rezervu, kterou jsme teda poradili trochu při ještě menších opravách ve strojovně, ale nakonec se to všechno povedlo a led si myslím, že je jedna z nejlepších kvalit za poslední roky, protože díky suchému počasí tak se nám nedělá mlha a z konstrukce nám vlastně neskapává kondenzát na ten led a nevytváří takové ty hrudky, které se musí pak ručně osekávat, takže myslím si, že to je nejlepší, jak to bylo třeba od té rekonstrukce v roce 2019. Novinkou, která pomůže hráčům s přesností útoku na bránu, je tu nová cvičná střelnice. Tady v tom rohu jsme vlastně za mnou vytvořili střelnici, kde sice ve stísněném prostoru, ale pomocí mantinelů, které tady byly původně odmontovány, jsme vytvořili střelnici, ve které si děti nebo i pak dospělí můžou zkusit střílet na branku v rámci tréninku. Časem bychom měli i kromě toho betonového pruhu, který tam je teď, na to mít takový ten umělý led z plastu, aby mohli i v bruslích případně jít střílet, takže je to další doplněk toho tréninku a té přípravy. No tak na led jsem se určitě těšil a prostě začala nová sezona, tak musíme odznova makat a no tak to prostě bude, no. I ta střelnice, je to fajn, prostě zpestřit si trénink. Jo, je úplně šílená, je to fajné, jakože že to tu někdo dokázal postavit. A... Trénink, co nejvíc bolí teďka? Tak stehna mě nejvíce bolí, jo. Co nová sezona, na co si těšíte? Hlavně na zápasy, až budeme hrát a na soupeře a tak dále. Chyběly mi tréninky, ale tak střílel jsem doma, trénoval jsem doma střelbu, takže to dobré. A co tahle střelnice, pomůže to? Jo, hodně. Můžeme po tréninku tu chodit, nebo před tréninkem, takže dobré. Já myslím, že děti si to užívají velmi dobře a dneska už máme takový trošičku den, kdy začínají trošku cítit drobnou únavu, ale myslím si pořád, že je to velmi baví. Cítím tam nadšení a takový jako zdravý hlad po tom létě. Toho pohybu během léta někteří měli více, někteří méně, no je to trošičku potom poznat, ale díky tomu kempu se to právě tu srovná, tak aby se nastartovali jak i hlavou, tak i fyzicky do té nové sezóny a velmi jim to pomůže ta účast tady. Od září pak hokejisté zahájili standardní tréninkové procesy a některé kategorie už na konci měsíce čekají první zápasy. Děti, které by měly zájem přidat se k hokejové přípravce, mají možnost se hlásit už teď. Náborová akce vyvrcholí týdnem hokeje, který bude ve Studénce zorganizován pro děti od 4 do 8 let 25. září odpoledne.